Jo, a líbí se nám tady. Vy jste právě přišli, vy jste neviděli Vojtu Vrtka. Ne, bohužel ne. Aha. Takže máte zatím jako jenom zelenáčku. Já jsem viděla, jo. My jsme tady byli od začátku a vlastně jsme přijeli až z Jundrova do konce. Se doslechlo, že to je tady nějaká taková akce. Ano, takovou dálku jsme tady nikdy. To je překvapení. Jo, a hrozně výborná atmosféra tady je. Úžasná zahrada, úžasný prostor. A i představení bylo super. Tyto zvony jsou z roku 1956, jsou tři. Dva menší jsou zasvěceny paní Marii, svatému Jiljí, jak jinak. Ten největší je zasvěcený Kristu Králi. Mají nádherný souzvuk,